Mě se často lidé ptají na vlastně moji cestu, jak vlastně začal, kde vlastně jsou kořeny té mé tvorby. Já bych v každém případě zdůraznil roli svého otce, vůbec to rodinné prostředí, v kterém jsem vyrůstal, všude byly obrazy, otec byl relativně známý malíř. Takže od malička prostě jsem byl v prostředí malířském, výtvarném, takže jak se dá se mluvit o jakési predestinaci rodinné téměř. Já si myslím, že pro každého malíře je velice důležité prostředí, v kterém tvoří. To znamená to, čemu se říká ateliér, že z francouzského slova ateliér, dílna. Já jsem měl to štěstí, že jsem vlastně převzal, nebo já jsem si zdědil ateliér po svém otci v pražských Holešovicích, nebo pražské Letné, který můj otec měl od roku 1936. Takže to až jsem unikát, že vlastně od roku 1936, což je už více než 80 let, vlastně stále v tom domě je na zvonku jméno Klád. Samozřejmě nejdřív nějaká myšlenka, která se rodí jaksi leta, že, která vlastně se neustále jaksi precizuje a která vlastně krystalizuje v rámci tedy jaksi letité činnosti. Ale k samotnému tomu vlastně výkonu tedy vždycky připomínám teda velikou jaksi důležitost a to je ta původní jaksi taková ta podkresba nebo rozkresba, nebo já tomu říkám taky někdy infrastruktura kresebná, to znamená, než začnu malovat barvami tedy, tak si udělám velice pečlivou kresbu úhlem. Mi ta kresba, nebo ta podkresba trvá jaksi relativně dlouho, já nelituji vůbec toho času, protože vlastně v té kresbě už je kompozice, jsou tam i ta místa pro tu potenciální barvu. Ten obraz už je jaksi v té své kresbě už v mnohem pokročilejším stádiu, teď opravdu jsou místa, která už jsou prokreslená, která už jsou připravená pro to nanášení barvy, když stále ještě jaksi některá místa jsou dohotovená, stále ještě hledám tu závěrečnou formu. V podstatě není žádný útvar, který by byl ve své původní intaktní celistvé podobě. Všechno vlastně jsou fragmenty věcí, fragmenty reality, které různě skládám. V podstatě podle žádného zákona, už se dá říct podle jakési logiky volné imaginace. Přidávám tam další prvky, až se dopracuju k nějakému tomu výslednému nějakému konfiguračnímu kompozičnímu celku. Kresbu jako tam nechávám, někdy ji eliminuju, záleží, jako jak se mě hodí i ve smyslu kompozice, i ve smyslu jako si zdůraznění, výrazového zdůraznění těch jednotlivých prvků. Já začínám takovou velice řídkou malbou, takovou trošku efektem podobnou akvarelu a postupně ty nenáším, postupně jako i ve smyslu jako i saturace, jak si hmotné, přidávám, ale stále pracuji s tím, co je pro mě velice důležité a na čem vlastně i vstavím v podstatě ten svůj proces té samotné malby a to je transparence. Transparence znamená využívání
vlastně stále permanentní zhodnocování těch vrstev. To znamená, že žádná vrstva vlastně není nevyužitá. Stále jak si tam vidět, ne všude samozřejmě, ale někde dokonce ta první vrstva, dokonce někde občas si nechám třeba prosvítat to samotné plátno a stále nenáším a vlastně využívám ty podmalby, ty spodní vrstvy k tomu, aby se nějakým způsobem opticky, ale i fyzicky spojovaly vlastně s těmi dalšími. Takže samozřejmě to je potom vlastně jaksi důkaz toho, že ty obrazy vznikají dlouho. Jo? Tak já samozřejmě dělám v řadě, na cykle, ale kdyby tomu takový obraz třeba na něm pracuji tak rok, někdy i déle. Až doslova udolám, už jako vidím, že už vlastně ten obraz už není schopný přijímat. Jak si říkal můj profesor z Pražské akademie Jan Smetana, že vlastně už ten obraz vlastně už klade odpor, už nepřijímá. Takže pak si řeknu, ano, už ten obraz je hotov, už vlastně je schopen fungovat jako artefakt, jako fyzický předmět, aniž by tam bylo už cokoliv, jak si ještě možno přidat nebo něco změnit.